Milí posluchači, je pátek 1.12.2023 a já vám nyní pustím záznam z YouTube a je to převzatý pořad spolku Svatopluk a poslal mi ho přímo Tomáš Doležal, který je tedy asistentem Jiřího Kobzy z SPD. A já vám zde tento převzatý pořad, který se tedy jmenuje Trialog o obraně rodiny, myslím si, že je to velice důležité téma, pustím a představím vám tyto tři řečníky. Moderátora, inženýra, magistra Tomáše Doležala, je to ekonom, politolog a publicista, vystudoval obory hospodářská politika a politologie. 20 let působil jako manažer v oblasti distribuční a skladové logistiky, později v oblasti obchodu s energetickými komoditami, v současnosti politický analytik a poradce hnutí SPD. Další řečnicí tentokrát trialogu, účastnicí trialogu je Zuzana Majerová a je to česká konzervativní politička, předsedkyně politické strany Trikolora, překladatelka a tlumočnice z anglického jazyka v letech 2017 až 2021, poslankyně poslanecké sněmovny parlamentu České republiky. A třetím řečníkem, nebo znovu se opravuji tedy řečnicí, je inženýrka Marie Pošarová a je to česká politička a ekonomka od října roku 2021 poslankyně parlamentu České republiky za hnutí SPD. Od roku 2020 zastupitelka Plzeňského kraje, od roku 2022 zastupitelka města Klatovy. Takže toto jsou naši účastníci trialogu, kteří budou mluvit o obraně rodiny. No a potom si samozřejmě povíme ještě pár novinek nebo informací z Itálie. Takže nyní převzatý pořad, trialog o obraně rodiny. Tak dobrý den, ahoj Zuzko, ahoj Marie, moc vám děkuji za přijetí mého pozvání do dalšího pořadu z cyklu svatoplukových trialogů. Dneska se budeme povídat o útoku liberálů na rodinu, abych to řekl tak nadneseně, čili o rodinných hodnotách, rodinné politice a soustředěném mezinárodním i vnitrostátním útoku na ně. Na začátek bych vás obě dvě poprosil o vyjádření, proč je tak důležitá tradiční rodina a s tím spojené hodnoty vůbec pro fungování společnosti a pro vaše osobní vnitřní přesvědčení. Zuzko, prosím. Tak pro mě jako pro konzervativce je to celkem dost zásadní, protože rodina nejen, či je z hlediska sociálního nejmenší takovou společenskou jednotkou, ale de facto to všechny ty kořeny jsou vlastně v naší křesťanské civilizaci zakotveny a rodina jako taková je tady od toho, aby předávala ty tradice, ty postoje a šířila to dál a ve chvíli, kdy samozřejmě tady ti liberálové a progresivisti chtějí přečíslovat a měnit vnímání lidí, tak útočí v prvé řadě na děti, na vzdělávání a potažmo i na rodinu. A ty začátky, já myslím, že tady můžeme vidět nějakých 15 let zpátky, začalo to v roce 2008 tím, že se přistoupilo na to takzvané registrované partnerství. V té době bylo jasně deklarováno tou jejich stranou aktivistickou, protože si říkají, mám pocit, jsme fér, ale pak jsou tam ještě ty ženská lobby a další neziskovky politické, které v průběhu let vznikly. A tak, jak se říká, nabídneš prst, sežerou ti ruku, takže vlastně ten boj o to, co
je rodina, o to, co je manželství, o tom, že máme dvě pohlaví, o tom, že je pouze žena a muž, pokud je mi známo, a že gender je pouhý sociologický konstrukt, který je protkaný všemi tady těmi jejich istanbulskými úmluvami a dalšími zvrácenostmi. To je něco, vůči čemu člověk, který chce dál šířit a žít v nějaké konzervativní společnosti, a pro mě konzervativní není zastaralé, ale je to ctění toho, co je dobré, ctění toho, co funguje, a nějaké navázání na to. Tak nevím, jestli jsem to řekla dostatečně jasně, možná potom se k tomu můžeme ještě vrátit detailněji. To se určitě vrátíme, otevřela si spoustu témat, ale ještě zůstaneme na začátku i u Marie, u toho samého, jak ty vidíš důležitost rodinných hodnot, rodiny a vůbec těch tradičních hodnot a proč se k ním hlásíš i politicky, i osobně. Tak samozřejmě o mě je známo, že já jsem konzervativní osoba a vždycky se říkalo, že rodina je základ státu. A hlavně se to projevuje zvlášť v době, kdy prostě stát prochází nějakou krizi, ať už ekonomickou, tak zrovna ta rodina je taková ta stabilizační jednotka, že vlastně pokud se člověk má na někoho vlastně spolehnout v době krize, tak je to právě ta rodina. Samozřejmě, aby mohla fungovat, tak je dobré prostě předávat si nějaké ty informace a zkušenosti po generace. To znamená, že většinou člověk se dívá, třeba řeknu, nebo poslouchá názory starších a zkušenějších, a ty, kteří si třeba prošli už nějakým obdobím, tak lépe reagují na určité krize, mají zkušenosti, takže tam se přibírají takové ty vzorce chování a i reakce, jak člověk může reagovat prostě v nějaký krizové situaci. Takže to je tak k tomu, k té rodině. Co se týče těch tradičních hodnot, tak samozřejmě teď třeba ve sněmovně je v plánu schválit, prostě vepsat do ústavy, že muž a žena vlastně tvoří to manželství, ale uvidíme, jak to ještě dopadne, protože musím říct, že je tam velký progresivistický zájem, vliv prostě těch různých liberálů, spíš progresivistů, že by samozřejmě chtěli partnerství, registrované partnerství s tím, že oni už tam chtějí dát i právo, nejenom srovnat ty práva, ale chtějí i tu právo na adopci, a to je pro nás v rámci i našeho hodnotí SPD tak takový nepřekročitelný krok, prostě přes který jsme se nemohli přenést. Samozřejmě do té ústavy podporujeme to manželství muž a žena. Jo, to určitě bez debat, protože tam se to hlavně pozná při té výchově, kdy vlastně to dítě přibírá vzorce chování jak po ženě, tak po muži, a jakmile prostě to dítě vyrůstá jenom mezi třeba ženami nebo mezi muži, tak nepřijímá prostě ty vzorce chování i reakce, protože musíme si říct, že jinak reagují muži, jinak reagují ženy, a je dobrý prostě tam mít oba dva ty faktory. Perfektní, děkuji. K těm legislativním institutům se ještě dostaneme. Zuzka se hlásí. Já jsem jenom na to chtěla navázat, jak je zvláštní, že některé věci jsou na stole dlouhá léta, tak vlastně my, když jsme byli Trikolora ve sněmovně, tak už v roce 2020 jsme byli při podepsání k tomu návrhu, aby do ústavy bylo jasně, už tenkrát ten návrh toho zákonu měl prokázat sněmovnou, že manželství je institut jednoho muže a jedné ženy. Takže tato definice evidentně, stejně tak jako to manželství pro všechny, Istanbulská smlouva, která tam byla již od roku 2018, pořád to čeká, pořád to není schozen pod stůl a zameteno pod koberec navždy, a tady tyhle ty hrozby zcela zjevně jsou tlačeny nejen u nás, ale jak všichni víme, v ostatních státech. Nadnárodně, ale já myslím, že bychom se právě měli vzít vzor z těch zemí, kde se k tomu
uchýlili a jak to tam dopadá a nebývá ty radosti. Mě tohle je velice důležité, co jste obě řekli, zvlášť teď ty na konci, že ten, protože jsem se chtěl zeptat na ty zdroje, protože to, že manželství je svazkem jednoho muže a jedné ženy, je staletí, tisíciletí, nespochybnitelný, řekl bych, přírodní zákon. Tak odkud se bere? Vy obě jste zkušené političky, pohybujete se v tom prostředí, ta motivace nebo vůbec to přesvědčení toto měnit. Myslíte si, že na to existuje reálná poptávka, nebo jaký je ten zájem vůbec tuto agendu předřadit v době obrovských ekonomických, mezinárodně politických problémů na jedno z prvních míst, i co se týče projednávání priorit, mediální podpory, to, že se v tom angažují i velké korporace svými dopisy, že to musí být přijato. Jaký je ten zdroj, nebo je jich víc, nebo je vnitřní, nebo mezinárodní, obojí? Tak já myslím, že naším přistoupením do Evropské unie se ta mašinérie, která samozřejmě byla nastartovaná již dávno předtím, ale daleko více začalo dotýkat nás. A ve chvíli, kdy chceš ohrozit cokoliv funkčního, tak pomocí té salámové metody, co je to jediné, co, a to tady Marie řekla velmi dobře, co člověku zbyde, když je mu mizerně z toho okolí. Je to právě ta rodina. Ta rodina, která je to poslední stanoviště nějakého jako smíru, nějakého klidu, jo? Pokud je funkční. Samozřejmě někdy nemusí být funkční, ale pořád jsou to ti lidé životně ti nejbližší. A tím, že začnou nabourávat rodinu, tím, že začnou spochybňovat pohlaví, tím, že začnou spochybňovat vůbec v rámci toho jejich úplně absurdního genderu, že to není o tom, jak se kdo narodil, ale jak se kdo cítí. Pane Bože Krista, to je úplně to tak něco zvráceného, že já to nedokážu ani popsat, protože já se do toho ani nechci cítit, protože já jsem se taky hrála za autíčkama ve 4 a to neznamená, že jsem se cítila být klukem. Takže ano, tady ten cel, to je, já si myslím, jestli je to ten New World Order, ale všechno souvisí se vším, přece víme. A ve chvíli, kdy chceš zničit národ, kdy chceš zničit jakoukoliv pospolitost, tak děti a rodina jsou to nejvděčnější a řekla bych možná mnohem i to nejsnáze ovlivnitelné, protože děti se teprve formují a v rámci té rodiny, když vtloučíš ten klín, a já si myslím, že ten klín tady, kdybych to měla nějak personifikovat na něco konkrétního, tak ať už v rámci covidu, ať už v rámci ten klín i do rodin byl několikrát vtlačen, protože i v rámci těch rodin se začaly vlastně dít animozity, které do té doby si ti daní lidé ani nedokázali představit, protože to, že se lidé nějakým způsobem i v rámci rodiny třeba politicky nezhodnou, to si myslím, to je naprosto zvládnutelné, pokud se respektují, mají k sobě úctu. Asi možná ano, ale ve chvíli, kdy, a teďka se vrátím k tomu covidu, protože on byl tak strašně pro tohle signifikantní, kdy mi chodili maily, že se manželé rozvádí, protože manželka se bojí, že jí manžel odvede malý nezletilý dítě na očkování a on nechce, aby bylo očkováno, kdy se jedná, jo, kdy pomocí toho strachu, to vlastně není o covidu, to je o tom strachu, který v nás vyvolávají. Oni přetvářejí tu vztahovou rovinu, tak se vlastně úplně ta šablona a ty vzorce chování. Taky, ale ono je to strašně, to je strašně komplikovaný, jo? Protože jak třeba řeknu, někdo se neshodne politicky, samozřejmě covidu, tak tam bylo spíš jako ohrožení života. Jo, že si pak prostě řekl někdo, třeba řeknu, mý rodiče jsou starší a budou mít třeba řeknu problém, že jo, jsou náchylnější, třeba řeknu, že by ta nemoc je mohla nějakým způsobem dostihnout. Já jsem to měla třeba v rodině, kdy já jsem samozřejmě rodičům říkala, chraňte se, ale neočkujte se. Můj bratr zase byl opačného názoru, ať se očkuju. Já to řeknu takhle. Já jsem to nechala na těch lidech, na svých rodičích. Jestli chtějí, oni jsou vlastně za svůj život odpovědný. Jestli chtějí, tak ať se neočkuju, jestli nechtějí, tak ať ne. Nakonec se tedy neočkovali. Musím zaklepat, že jako můj otec úplně jako v pohodě, všechno dobrý.
Moje mamina začala pociťovat samozřejmě nějaký zdravotní problémy, ale není to tak zase, jako, že by to bylo extra nějaký špatný. Každopádně mi řekli, že ani jeden, že už do očkování nepůjdou. Ale musím říct, že u nás v rodině tak většinou jsme k tomu přistupovali trošičku jako flegmaticky, že je to prostě na nich. Jo, nikoho jsme extra prostě nepřesvědčovali. Takže ani takový ten konflikt opravdu jsme neměli, prostě jsme k tomu přistupovali prostě neutrálně. Jo, takže to je samozřejmě o každém člověku, jestli někdo dovede být pak třeba agresivnější, flegmatičtější, je to o povaze samozřejmě těch lidí. Jo, řeknu, jak k tomu přistupujou. A samozřejmě je na tom hodně vliv i to okolí, jo, protože se nám taky stalo třeba v naší obci, že tam třeba umřely vlastně dvě osoby a řeknu, bylo to spíš takovým způsobem, že nechtěli ani tak nějak, bych řekla, se možná ani jako léčit, že to nepotřebují, že to jako nějakým způsobem přejdou, zhoršil se stav a pak už vlastně už bylo jakoby pozdě, jo? Takže byly tam samozřejmě možnosti, jak toho člověka, aspoň já si osobně myslím, zachránit. Bohužel se stalo, že i dcera tý vlastně maminky jedný, tak byť byla ve farmaci, tak neměla pak přístup ani k ní, co se týče nemocnice, že jí prostě zakázali přístup. Ona jí chtěla dát prostě nějaké léky, které ona přímo sehnala a nebylo jí to umožněno. Jo? Takže to je zase prostě řeknu věc ta covidová. Ale abychom se vrátili zpátky k té rodině. Samozřejmě každá rodina prochází, prostě řeknou vždycky nějakými vlivy, nějakou krizí, ale jak říkám, myslím si, že vždycky, když člověku je nejhůř, tak akorát opravdu se spolehá na tu rodinu a mě třeba mrzí, že díky tomu, že jsou otevřené hranice, tak já tomu říkám taková občas sobeckost těch lidí, že prostě ty starší rodiče nechají tady v České republice, jedou si tady samozřejmě užívat, vydělávat peníze, ale když si vezmu, tak ty jejich rodiče vlastně vypiplali, starali se o ně, aby měli třeba řeknu tu cestu takovou vyšlapanou a přijde mi takový jako od nich sobecký, že v finále pak jako je nezájem od ty rodiče, v případě třeba řeknu nějakých zdravotních stavů, neříkám, že u všech samozřejmě jsou děti, že který se třeba vrátí z ciziny, ale někdy je to tak, jako že je nechají tady prostě na pospas a státy postarají se prostě o ně, takže jako to mi docela mrzí, ale je to možná tím, že právě třeba řeknu, ty ženy rodí až třeba řeknu v tom 35. třeba řeknu roce, 30. 35. a že jsou tam velký ty generační rozdíly, jo? Kdyby to bylo třeba 20, 40, 60, takže ty lidi jsou si jakoby blíž, líp si předávají i ty vzorce chování, zkušenosti a díky tomu, že vlastně takhle se vzdálíte, tak se dostanete prostě ob další jednu generaci a ty lidi už si jako tolik neporozumí ani v rámci rodin. Jo? Já tomu říkám, já bych to srovnala i jako v práci, že jo. Když máte, někdo by po vás měl zkušenosti, tak je třeba, aby se zaučil. Že jo, takže i v té rodině jsou takové ty zkušenosti v rámci třeba různých krizí nebo předávat si takovou tu gramotní i ekonomickou prostě nějakou úvahu. A takhle to funguje i jako v práci, takže pokud máte někomu předat ty informace a on je přebere a dál pokračuje, tak i ta firma se pak jako rozrůstá, jsou tam vzdělanější ty lidi, schopný, kreativnější a pokud tam prostě pak zůstane člověk, který mu je 60 a nastoupí tam třeba řeknu člověk, který mu je 20 let, tak už bych řekla, že díky tomu, že mají rozdíl třeba těch 40 let, tak ten 20-letý už o tolik nerespektuje, jako kdyby to třeba se jednalo o člověka, který mu je 40 let. Jo, prostě už jako nechce ani, aby mu ty informace byly předány, už je tam prostě takovej ten generační prostě problém a takhle to funguje i v rodině. To je špatně. Takže to je špatně. To je špatně a je to vlastně společným jmenovatelem je to, o čem tady mluvíme. Tohle je až poslední fáze, útok na manželství, adopce, ale útok na rodinu nebo programové poškozování rodiny, které je progresivistické, pramení z těch kulturně nebo civilizačně z těch dogmat takzvané frankfurtské školy neomarxismu. Výborně to popisuje třeba Ulrich Beck v Rizikové společnosti,
postupné ničení vícegenerační rodiny přes ekonomické nástroje, že opravdu de facto je ekonomicky výhodnější, když pár žije nesezdaný, neexistuje žádná rodinná politika, daňová zvýhodnění, naopak se zhoršuje bytová politika, tlak na ten individualismus. Všechno to jsou plody jednoho schnilého stromu, nebo schnilé plody jednoho stromu. A samozřejmě, že Zuzka to tady naťukla, je to velmi důležité způsob, je to spojeno s tou indoktrinací, je porovnání školství, různých prostě aktivit neziskových organizací, které rozdělují generace, staví děti proti rodičům, teď myslím názorově, a směřují ne na běžné politické otázky, ekonomické, pravolevé, ale na ty existenciální, existenční, ať už to byl covid, nebo teď ty otázky pohlaví. On mi jenom symbolizoval nádherně ten klín, jo, protože jsem ho zmínila ne kvůli tomu samotnému, ale o tom nástroji toho strachu, jo, který opravdu, nebudem si povídat, že tady je daleko víc, daleko zásadnějších ohrožení zdravotních, na které umírají lidé, ale prostě oni potřebovali. Oni potřebovali si tu společnost nějakým způsobem celosvětově otestovat, kam až můžou zajít. Je to o tom posouvání těch hranic, kam až se můžeš dostat. A chci říct, že Trikolora i v programu o té mezigenerační solidaritě. Nejenže tam píšeme, ale my jsme i měli návrh zákona, který právě, aby fungovala ta solidarita i v rámci toho existenčního, o čem tady Marie mluvila, třeba když někdo z dětí potom se odstěhuje do ciziny nebo takhle. My jsme dokonce navrhovali, a jsou země, kde to tak funguje, aby lidem bylo umožněno část daní, a je jedno, jestli je dáte babičce, dědečkovi, mámě, tátovi, ale aby mohl část daní umořit na místo státu, pro někoho, ale to mají ze své vlastní. V Rakousku, je to i na Slovensku, ten rodičovský důchod, asignace. A to mají přímo z výplaty. A my už v roce 2020? To byl poslanecký návrh, to já si pamatuju. No jasně. Že jako myslím si, že opravdu dává to smysl. Rodina, kde je dobře, jsou ty děti vychovaný, samozřejmě pak pracují, tak si myslím, že by to bylo i právě dobré pro ty jejich rodiče, prostě takový ještě ten, řeknu, přivýdělek, nebo vlastně takovou tu prémii ještě pro ně jako v důchodu, jo, protože je to všechno. A posilovalo by to mezigenerační soudržnost. Teď uměle jsou staveny děti proti rodičům v neuvěřitelně hanebné kampani, doplácíte na důchodce, nemusí se ustrojit a podobně. Ale přesně, budeme povídat, co se týče, aby mohly fungovat důchody, tak přece musí být ta prorodinná politika. Jasně, a porodnost, která klesá. Je to provázaný. Jinak nedá udělat, jo, a to třeba mají právě dobrý v tom Maďarsku, že tam odpustili od čtvrtého dítěte, že už nemusí platit daně, chtějí to přesunout na třetí dítě, nevím, jestli už to aplikovali nebo ne. My jsme tam. Ale přesně tak, jo. A my to tam jako máme taky v programu, vlastně ta rodina na prvním místě .cz, kde třeba chceme už to zvýhodňování pro ty rodiče s jedním dítětem, tak aby ta odčitatelná položka už byla výrazná, aby oni si mohli pořídit i to druhé dítě a nebyli nějak finančně prostě znevýhodněny, protože teď, když si vezmeme, tak stejný odvody platí lidi, kteří nemají děti, a stejně jako ty, kteří mají. Jo. Přitom ta výchova na to dítě. Ano, není zohledněna výchova do 18 let, která se odhaduje asi na dva. To, co se děje za poslední vlády, To je totálně asociální. A konsolidační balíček připravuje rodiny s dětmi od 3 do 6 let o 45 tisíc korun čistého. Zrušení školkovného a slevy na manželku. No přesně tak, 17 300 přijdou o to prostě rodiny, řeknu střední třída, že ano, ty nižší. Nejenom už nižší. No, ale samozřejmě to ty mají třeba jiný doplatky. Ty mají třeba doplatky, ale nejvíc na to doplatí ta střední rodina prostě s těmi dětmi a může to být 40 až třeba 60 tisíc prostě za rok. To jsou roční úspory. Takže jako to je neskutečný, jo. A myslím si, že ještě co oni jako vymýšlí, že jo, s těma daněma, ať už prostě řeknou plenky a všechno to šoupnou do 21% DPHčka, tak oni furt říkají, a teď jsem nedávno slyšela tu Markétu Pekarovou Adamovou, že ona říká, no ale my chceme prostě, aby prostě ty sociální slabší byly na tom dobře a tak, no tak jako tím, že jim dají 21% DPH na ty pleny a tohle, když to přece zasáhne všechny. Ale vždyť tato vláda je od prvopočátku naprosto asociální. Tato vláda nesáhne na jediný mandatorní výdaj, ale bere těm nejpotřebnější. No, jako, to, jako, no, ale... A co můžeš,
co můžeš čekat od... Ale jo, tak jako když se člověk... Bezdětné ženy, která ale... pláče pro manželství, pro všechny. To ale je, tam je spíš problém, že prostě řeknu, nejsou tam ty odborníci, který tam mají, když se podíváme, tak myslím, že ani jeden ministr není z oboru, jestli se nepletu. Když vynechám Jurečku, který je ze zemědělství. Ale právě má na starosti rodinnou politiku a lidovci, který mají garantovat, se proti ní nejvíce staví. Jo, a lidovci se modlí za to, aby zemědělství... No, zároveň se modlí za to. Ne, nebyla tady tak nekompetentní vláda. Nikdy. Mohu mít výhrady k různým, třeba dejme tomu levicovým vládám v rámci pohledu na svět, jo, pravičák, ale to je vůči té politice, ne vůči kompetenci. Jo? Ten člověk v rámci, dejme tomu, té levic, svého zaměření tu politiku dělal, ale dělali zodpovědně. Ale tato vláda je neschopná, nezodpovědná. Ale to ono, ještě tam mají tu hmotnou zodpovědnost. Kdyby měli aspoň tu hmotnou zodpovědnost, že cokoliv oni udělají prostě špatně, tak aby prostě je to finančně prostě taky nějakým způsobem doběhlo. Aha, oni prostě tady rozhodují, že mají tady peníze, řeknu našim daňových poplatníků a házejí si to prostě tak, jak oni chtějí. Jo, nejhorší je to, že o tom ve finále rozhoduje jenom pár ministrů, oni se mezi sebou domluví a prostě, nebo lobbystů, protože to je, jak byl konsolidační balíček, že jo, to je 5 stran, se říká Kajda, když má dalších asi 30-40 možná lobbystů, že jo, tak se říkala. Takže je to takový myšmaš všeho a ničeho, jo. Takže jako, jak to mohlo dopadnout, jo? Já jsem si musela opravdu občas smát, protože když jsem se ptala, tak jako co mají v plánu nebo to, tak většinou všichni říkali, že jako sami neví a za 2 dny se nějakou objevila nějaký konečný výsledek, tak jsem si říkala, no tak jako, že o tom neví ani jako koaliční poslanci, tak to je jako... Tak to spíš jste četli. No ne, četli, ale... Jím je, ale s tím, co čete, jak mají hlasovat, to, no, tak ale veškeré materiály si můžeš pročíst, no. Jo, to je proč. Ne, to oni nevěděli, pouze oni to ani nevěděli, oni se to dozvěděli. Ty pozměňovací návrhy. Tato vláda je běžnou praxí, že zásadně mění v průběhu hry návrh zákona ve druhém čtení komplexními návrhy, bez důvodové zprávy, bez rozpočtových dopadů, stalo se to asi 3x v poslední době. Včetně ne. Oni dělají, oni opravdu jako porušují absolutně na sněmovně řád ve všech určitě. Oni každé vždycky oni jdou úplně na hranu. Oni jako neřekla by, že úplně porušou tedy to přednostní právo a tak dále, jak to jsme viděli u Andreje Fiše. Ale jdou úplně na hranu prostě toho jednacího řádu a myslím si, že to není jako dobře, protože pak se k tomu nemůže ani vyjádřit opozice, zvlášť když je to už druhý čtení, že jo, pak už máte jenom... Tak ohledně těch důchodů, jako to je to... Já si myslím, podala se přece. Podala. Už dvě, na první i druhou novelu. Teď by měli, myslím si, zrovna rozhodnout, neříkali asi do konce října, možná do konce listopadu. Do konce roku by mělo být rozhodnutí. Ve veřejném jednání. Přesně tak. A hlavně, pokud oni to prohrajou, tak mě by spíš zajímalo, kde oni na to chtějí jít. Protože moje nejde se zase půjčí z Evropské unie a tak dále, protože... Tak stačí, když přestanou pomáhat jiným zemím. No mi stačilo, když jsme slyšeli, že ministra školství Beka, kde na to chtějí peníze, tak řekl, že si půjčí z Evropské unie, tak jako to jeho hospodaření, to prostě jako už fakt jen výsměk jako všem lidem, jo, to se říká, to se můžeme poučit takhle, dokud prostě opravdu náš stát nezbankrotuje, protože tady, co jsme viděli, se... tak ten úsporný balíček, jo. Takže ve finále oni neuspoří vlastně nic, oni vyberou víc na daních a díky tomu jako říkají, že uspoří víc, ale vlastně nic neuspoří. Oni sami ve finále nechají ty záseky a hlavně nejhorší je to, že my strašně platíme za ten úroky z toho dluhu. No jasně, to je 95 miliard prostě příští rok a když si vezmeme, tak to je výdaj jako celá kapitola ministerstva vnitra, rozpočtu včetně hasičů. Ne, tam se tak navyšují ty úroky, že ve finále si nikdy nedostaneš ke splácení úvěru, ale já chci jenom říct, to byla taková krátká, ale výstižná matematika, jak řekl Marek Ševčík, který si to počítal jako ekonom, řekl, že tato vláda od 1. do 10. ledna za 10 dní se zadlužila víc, za 10 dní zadlužila tuto zemi naše lidi víc, než všechny vlády dohromady. To je přece nemožné. Za 10 dní. Je to šílené. Teď se vrátíme tedy k těm protirodinným zákonům a konkrétně teda k manželství pro všechny, což znamená ve skutečnosti manželství i pro homosexuální páry, včetně adopcí. Jaká je aktuální situace ve sněmovně? Tam se teď přijde aktérka i předkladatelka několika pozměňovacích návrhů.
Tak pro naše posluchače, jak to teď je? Já jsem se k tomu trošičku vyjádřila. Hlavně my bychom třeba podpořili, je to říkám na hraně, ten Navrátilovo pozměňovací návrh, kde tam je v rámci registrovaného partnerství, tedy aby oni mohli mít ten svůj svazek s těma právama, aby se narovnali práva, ale nechceme tam prostě ty adopce, nechceme tam do toho motat. Ty... Právo na adopci neexistuje, já vůbec nevím, že se s tím opravdu. Ano, to je další věc, nároková společnost. Dítě je dar. Právo na adopci je nonsens. I na manželství, ani heterosexuál ho nemá. No jistě, takže to je prostě jediný návrh, který jsme schopni nějakým způsobem se zatnutými zuby akceptovat, ale tím to končí. Ale bohužel se tam objevují neskuteční tlaky, ať už je to od TOP 09, Pirátů, od Stanu. Strašný tlaky, aby prostě i ta adopce tam prostě byla. A já se obávám, že za pokud tady nám začne probíhat obchod s dětmi, protože... No, protože k tomu se ještě pak dostaneme v rámci surogátního mateřství, ano, ano. Ale je to spojené. Protože tady řeknu, co se týče adopci dětí, tak hodně k tomu se vymezuje hlavně toho surogátního mateřství. Vymezila se proti tomu Francie, Rakousko, Německo. My jsme vlastně jediný, který to nemají přímo definitivně ukotvený v tom institutu. A je třeba samozřejmě to napravit, ale jako já nevidím, že by tady byla nějaká vůle, slibuju příští rok, že prostě se to udělá přímo ta definice, ale já se obávám, že prostě do té doby tady bude furt, a hlavně zahraničí, tak vůbec neumožňují to náhradní mateřství. Jo? Tam úplně prostě jako striktně, aby se s tím nemohlo právě to nějak obcházet, ale tady my ve finále k tomu dáváme možnosti, aby se tady s tím obchodovalo, zvlášť jako co tady jsme viděli, že přijedou Ukrajinky, porodí tady dítě, někdo si to převezme, ona se zbaví rodičovských práv, otec dostane veškerá práva, on s tím dítětem vycestuje do zahraničí a nikdo o tom prostě jako dál jako neví. Jo. A hlavně jsou tady samozřejmě i fungují tady nemocnice, kde prostě už to mají i biznesově udělané, že tam ty děti prostě takhle se odrodí a myslím, tomu že Ukrajina to také vzpůsob. Mimo jinak vždy sloužilo, no. Jako líhen dětí. Já vím, ale teď se to přesunulo díky tomu, že jo, dočen, díky tomu, že jak je to válka, tak hodně Ukrajina, že jo, samozřejmě přišlo i sen a díky tomu, že my tady máme tu mezeru v tom zákoně, tak se to začalo prostě neskutečně zneužívat. Přesně. A při tvém drobném pozměňovacím návrhu, který by vypouštěl ten mý náhradní mateřství z občanského zákonu prošlo, mezi příbuznými, se strhla taková asi dvoudenní debata, že pětikoaliční poslanci vystupovali, proč to není možné, takhle zásadní, přitom úplně jinde by nespoštěl. Šlápal jste zjevně někomu na kuří oko. Přesně tak, jo. Mě mrzí jedna věc, protože my jsme podali jako první ten pozměňovací návrh, aby opravdu se jako nemohl s těma dětmi obchodovat. Byl to takový ten první kluček, protože ono to zase úplně neřeší ten celek, jo. Ten by se měl řešit pak samostatným zákonem nebo úplně zakázat, protože to jsou zase existenciální otázky. Dvě matky, úplně popřední práva na to, o kom se nemluví, práv dítěte a další. Tak, takže to byl první krok. Oni podali stejný pozměňovací návrh. Já jsem udělala i gesto tak, protože vím, že koalice většinou nepodpoří v rámci opozice ty pozměňovací jsou stejný. Tak jsem se vzdala, udělala jsem to gesto, že jsem se vzdala prostě svýho pozměňovacího návrhu, stáhla jsem ho, aby se tedy hlasovalo pouze o tom je. A bylo velké zklamání, že i některý předkladatelé, kteří byli podepsaný za ten pozměňovací návrh, o tom prostě nehlasovali. Jo, nezvedli proto ruku, a což jako mě docela hodně mrzelo, protože samozřejmě oni... řeknu, dělali tak. Prostě dostali od svých... Na tom je vidět, jak je pro někoho předsedů, nebo to téma důležité. Byť předsedů, ta agenda. Nebo prostě od určitých skupin lidí tam vznikl tlak. Možná, že tam byly i různé aktivistické skupiny. A byl tam tlak takovej, že prostě ani si oni svůj pozměňovací návrh prostě nepodpořili. Což, jako říkám, jako pro mě zklamání. Dokud se mi překvapili tedy i Anaří, že pro ten pozměňovací návrh nehlasovali, byť by řeknul, řešil by to jenom část, ale myslel jsem, že prostě jsou spíš proto, aby opravdu se s tím neobchodovalo a myslím si, že to byl dobrý pozměňovací návrh, protože říkal, podali jsme ho jak my,
tak i koaliční... Skupina lidoveckých poslankyň a jednoho poslance z ODS. Přesně tak. A vím, že za to hodně bojovala... I profesorka Válková, z toho právního hlediska. Přesně tak. A mrzí mi, že prostě nebyla i větší ta podpora i z toho ANO. Takže to je jako takový... No já k tomu, když to zabalím, no, k tomu všem, co jste řekla, já bych to chtěla jenom vrátit, protože jestli mě vůbec na současné době něco irituje, tak to je vlastně to, v čem my žijeme, jo? V té post-truth, v té postfaktické době. Ale já nechci a nikdy nebudu se právě namotávat tady na ty postfaktické jevy. Já bych začala úplně tím začátkem. Jaké právo na adopci? Nemají ho heterosexuálové. Právo na adopci neexistuje. Neexistuje. Pojďme to opravdu jako... A hlavně, kde jsou práva dítěte? To je jedna věc. Právo na adopci neexistuje ani pro heterosexuálové. Na co budeme, jako, co se stává se slovem právo? Co se teda stává se slovem právo? To budeme mít za chvíli, budou chtít Piráti třeba, nebo ODSka, nebo kdokoliv z těch bláznů. Oni už mají právo na bydlení, že jo? Právo. Chtějí bydlet, že jo? Už chtěli, že jo, právo bydlet. No ale zasahuje to bohužel do těchto intimních základních biologických sfér. Tak pojďme navrhnout právo být milionář. To je tak, ne, to je fér, ne? Ať jsme všichni, ne? Tak nám, ať jsme všichni fér. Stává se z toho privilegizace vybraných menšin a popření práv těch, co se týká dětí a třeba prarodičů a podobně. Je to zásah. A začíná se opět tou salámovou metodou. Přece ten příklad je uvádět. Za prvé, kam půjdou ty děti z dětských domovů? Nikdo už neřekne, že neexistují žádné právně volné děti a že je převis poptávky heterosexuálních párů. To jsem teď chtěla říct. Sociální systém u nás je nastaven tak blbě, že jedna pitomá čunkarta, kterou biologická matka, která nemá zájem o svý dítě, ročně pošle, tak to dítě už bohužel nikdy jo, prostě tohle by se mělo změnit. Ale hlavně, tady nejsou uspokojeny požadavky heterosexuálních párů. Přesně tak. A tady se zase touto salámovou metodou, kam bychom se dopracovali? Ale zase by ty minority dostaly přednost. A nebudeme si nalhávat, že ne? Ano. A co to dítě? Zeptal se ho někdo? Zeptal se ho někdo? Že máš pravdu, já se jenom do toho ještě krátce vstoupím. Je to, že vlastně ta debata o adopcích dětí homosexuálními páry úplně nesmyslně paradoxně začalo tím, že by přece měl, dejme tomu ten lesbický pár, právo adoptovat dítě jedné z těch partnerek, která ho předtím splodila z heterosexuální muže. Nikdy staletí předtím nenapadlo, když se rozvede heterosexuální pár, že by jej měl adoptovat to dítě ten nevlastní otec. Je to úplně postaveno na hlavu. A tady se z toho dává uměle vytvořený případ, jako by ty děti... Čímž by se z toho vyhodil třeba ten otec? Otec a prarodiče. Protože tam jsou i tato práva, jsou tam majetková práva, dědictví, právo znát biologického rodiče a tak dále. I tu část rodiny. Ne, to je šílené. Oni do toho vrhají prostě takovej ten chaos, ale to je jenom cílem rozvrátit to klasickou tradiční rodinu. A to je jediný. Proto oni tady upozorňují na ty práva a tak dále. Vemte si tady třeba v Praze, že jo, tady se podporují různý pochody a tak dále. A ta tradiční rodina úplně minimum, jo. Když si jsem spolupracovala vždycky s paní Jochovou. Když se podíváme... A na ty se útočí na hnutí pro život a na Alianci pro rodinu. Ale právě dostane dotaci. No a ten přesně. Proč to není podle hodnot, tak ať nám řeknou ty strany, jaký mají hodnoty, jo. Protože jako jejich programový sliby, že jo, no přesně, ale no, oni mají, ale nejsou to ty, kteří třeba by chtěli slyšet lidi. Tak ať nám řeknou tu pyramidu, tu hodnot, oni co zastávají, co je pro ně tady priorita, co je priorita pro ten stát, ať nám řeknou ty jejich hodnoty. Protože s tím, že mají programový body, tak každý to slyšel, že jo, před volbama, co všechno slibovali a tak dále. A víme, jak to je prostě po volbách, jo. Takže nejlepší je, když pak jsem slyšela takovou tu hlášku, teď nevím, jestli to byl Fiala, nebo zrovna paní Pekarová, nevím. Oni řekli, že ve finále pak budou spokojení občané, že jo, důchodci i pracují zaměstnanci, jo. Potom, co oni schválili ten jejich konsolidační balíček, Pekarová sama říká, oni to ocení příští rok. Já jsem říkala, no až uvidí, co je čekáno, tak chudáci, jako jo.
To jako ocení, nevím, možná, že to ocení trošku státní rozpočet, to asi taky důvodí, ale jako jinak, já se říkám, jak můžou ocenit něco, kdy úspory nevidíme, že by fakt jako by byly znatelný a těm lidem se ještě vyprávní peněženky. A bohužel tady je, o kterým se nemluví, a to je, že nám začalo tady odcházet z České republice ty firmy, aby mohl fungovat stát. No dobře, aby mohl fungovat stát, aby měl prostě pak ty výdaje na vůbec chodu státu. Tak kde to chce brát? To vůbec jako tady o tom se nemluví. Oni si myslí, že ty firmy jako pojedou nejlepší, když oni řeknou, nebudete mít na energie, no tak si firma může vzít úvěr. No jako aby si vzal úvěr na základní vstupy, tak jako je vidět, že ty podnikatelé. Ale to je vidět, že ty ministři nejsou vůbec ze soukromého sektoru, že o tom absolutně neví nic, že prostě byli vždycky zaměstnanci státu, nebo prostě řeknou Nebo celoživotní politici, a to je další věc. Ale říkám zaměstnanci státu tím pádem. A vlastně oni nikdy nic nevytvořili, nikdy nic nevyprodukovali, maximálně prostě nějaký špatný zákony. Ale jako to je asi tak všechno. Jo, oni opravdu s tím reálným životem je spolu fakt pramálo a možná je to i tím vidět, že oni nechodí na nějaké besedy, já jsem neslyšela, neviděla nic, že by někde byla, když už taky vypískali, takže já si myslím, že by měli chodit fakt mezi lidi, když už přijdou, pak já myslím, že oni už mají strach. No, když přišli do Brna, reálně. A mají lid, proč? Do Brna, tam byly nějaký ty průmyslníci, tak se tam chvástali, jak to bylo úžasné, a pak jsme slyšeli, jak tam ve finále země jako, živitelka. To bylo nějaký brněnský, asi jiný ještě forum, tak tam prostě dostali vynadáno, že to může položit prostě... To bylo zahájení, myslím, brněnského veletrhu, asi před měsícem. To byli průmyslníci a oni řekli, ze 70 tisíc, že budou na 280 tisíc asi měsíčně, nebo já nevím, to bylo... Určitě tam se jednalo o toho skokové zvýšení regulačních složek ceny elektřiny a plynu. To bylo neskutečný ten vstup, jo, což jako si myslím, že prostě pro ty firmy je likvidační. Teď si vemte, že máte, samozřejmě, že ta firma neskrachuje během třeba řeknu roku, jo, ale vemte si, že někdo budoval tu firmu 25 třeba řeknu let a nebude chtít tu firmu prostě jako zavřít hned, proto ty firmy samozřejmě nevidíme, že by se zavíraly a tak, ale oni budou snižovat počet zaměstnanců, budou optimalizovat ty náklady a budou se snažit nějakým způsobem přežít tu krizi a budou si říkat dobrý, tak... A nebo to třeba do daňového ráje, když jako ale on zároveň ten daňový ráj tolik neřeší, protože ty vstupy se dostaneme, takže ty budou prostě nekonkurenceschopný. To znamená, že oni ve finále prostě budou snižovat ty náklady, ty zaměstnance, až z velké firmy se stane fakt malinká firma a pak třeba řeknou zanikne nějakým způsobem. Kdo může, tak už třeba vím teď, prodává své podíly ve firmě. Jo, protože se dostal do různých, řeknu, finančních potížích, tak si říká, no tak aspoň teď něco dostanu, protože za rok nemusím už za tu firmu dostat třeba vůbec nic, nebo za dva roky. Jo, takže se budou se zbavovat nějakých podílů a samozřejmě, co se stane, když ty firmy skončí, no tak samozřejmě budou za levno a ten, kdo bude mít prostě ten budget na ty peníze, tak začne skupovat třeba tyhle střední firmy. Jo, za levnější cenu, protože nikdo jiný to nekoupí, když prostě tady ty firmy budou krachovat a nevím, jak se na to poradí stát, pokud se tady zvýší nezaměstnanost, oni na to nejsou absolutně připravení. Tady není žádný finanční prostě polštář. Jo. Ale Piráti přece od jakživa chtějí nepodmínit příjem. No, takže to je další věc, která taky ničí tu soudržnost a i rodinu. Ale teď už jsme se dostali trošku dál o tématu a bohužel, už jsme skoro i vyčerpali čas, ale položím ještě poslední otázku. Dámy, nebylo ve světle toho, o čem se tady bavíme, už chybou, přečí varoval tehdy třeba Václav Klaus, i někdo jiný schválení už toho samotného registrovaného partnerství, což já jsem tehdy taky kritizoval, považuji to za úplně zbytečný průlom a věc, která se dala řešit úplně jinak drobnou změnou třeba občanského zákoníku. A myslíte si, že se podaří ještě ve střednědobém horizontu uhájit tu tradiční rodinu? Tak já si myslím, že je nás opravdu víc než dost. Nevím, jestli je nás víc, ale myslím si, že je nás víc než dost, kteří to takto cítíme a postupně to ti lidé, byť to je tou pomalou salámovou metodou, mnozí lidé takzvaně začnou věci vnímat, až když se dotknou přímo bytostně jich, ale já proto udělám maximum, protože pokud nechceme jako civilizace opravdu zaniknout, tak musíme bojovat za to,
co cítíme, že je správný za ten normální svět, za tu tradiční rodinu, za ten svazek muže a ženy. A tak, jak ty říkáš, já nemám problém s tím, aby v jakémkoliv svazku, který trvá po nějakou dobu, ty práva, jo, ať už dědické právo znát zdravotní stav a opravdu ta práva toho partnerství a v tuto chvíli by nerozlišovala homosexuál a heterosexuál, byla vyvážena. Ale tam bych skončila. Hmm? Tam bych skončila. To je přesně tak. Já osobně si myslím, samozřejmě to byl takový ten první prostě bod, že vůbec se o tom začalo prostě mluvit. Jo? Kdyby to nezačalo, tak si myslím, že teď nebudeme v situaci, kdy budeme řešit nějakou adopci a tak. Jo? Možná, že by se to celý posunulo o třeba řeknu dalších 10-20 let. Ale na Slovensku třeba nemají registrované. Jsou to obrovanové okna. No, přesně tak. Takže byla chyba, že vůbec tenkrát jsme něco schválili. Já se obávám toho, že i když teď schválíme třeba to registrované partnerství na rovnej se práva, že nejsme u konce. Že pak stejně přijde ještě k tomu ta adopce, že to je prostě furt ten krůček po krůčku. Ale právo na adopci neexistuje. Já vím, ale tady jde Tečka. O to, dobře, ale tady jde o to, kdo jsou naši zákonní dárci a jestli mají na to ty hlasy si to prohlasovat nebo ne. Bez ohledu prostě, ano, bez ohledu na to, to vidíme, jak se hlasuje ve sněmovně, že jo. Tam to není o tom, kdo má pravdu, nepravdu, ale kdo má prostě většinu hlasů. Jo, takže to je prostě ten problém. Já doufám, že ještě dost lidí konzervativních ještě, že se jako nachází v té Odese, aby tomu nějakým způsobem zabránila, ale věřím tomu, že ty tlaky těch aktivistických spolků, že je musí být neskutečný tady, jo. Takže to je, ale říkám, udělali jsme si to sami, že tenkrát jsme šli do toho registrovaného partnerství a ty plody tečko sklízíme. A když to tak vezmeme. 2-3 jsem hlasovalo, 2-4 jsme vstoupili do EU. No přesně. 2-8 se to skládalo. Já myslím, že to bylo 2-6, když končila Paroubkova vláda. No, takže vemte si, že ono ten sled, ten tlak a to otevírání tabuizovaných témat, jako on se nějakou dobu táhl. Oni to tenkrát, to taky nebylo na první dobrou. Ten tlak už tam vznikal. Jo, ale chronologicky to se hezky zapadá. Ale vstupem do Evropské unie ten tlak začal mnohem být větší, no. Takže to, a to jsou prostě ty jejich západní hodnoty. A já musím říct, že my jsme měli nedávno sezení ze studenty a když jsem se jich ptala, to byly 15-16 letý studenti, jak oni vnímají ty západní hodnoty, jestli ví vůbec, jako co to je. Musím říct, že jich tam bylo takové na 30, ani jeden nezvedl ruku, co by to bylo, nikdo si pod tím nic nepředstavil. A co to je? Ano, já prostě to jsou aktivistický prostě nějaký jejich hodnoty nebo hodnoty, abych... Já mám morální, já jsou ani západní, no, ani východní. Já bych řekl, že to jsou ta ideologie, jo, než ano. Jako nějaký hodnoty, takže ano. Jako to je prostě nějaký jedno přesvědčení určitých skupinek, vlivných skupinek lidí, anebo těch, který nejvíc křičí. A to je to, co jsme se dostali, jestli s tím souhlasíme, nesouhlasíme, nebo jestli se někdo ozve. Já bych řekla, že my jsme taková ta klidná, mlčící většina, který s tím nesouhlasíme. Samozřejmě každý má svých starostí dost, ale kdyby se to nás konkrétně dotýkalo, tak samozřejmě ty lidi pak zvednou, jak se říká, ten zadek, aby se ozvali. Ale dokud se jich to osobně nebude týkat, tak vždycky řeknou, hele, mně to jedno, ať se tam ty klidně dva vezmu, jo? Protože se jich to osobně prostě jakoby netýká a oni se s tím jakoby, ne, že, oni se s tím nestotožňují, ale ve finále ty následky se řeknou, my je neponeseme. Ponesou je třeba řeknu, když pak nastane ne, to je provázané, to se pak objevuje už ano, ve vzdělávacích materiálech. Ano. V kultuře, v každém seriálu. V reklamách, v televizi, proče mám. Ale oni si to neuvědomují, že se jich to bude týkat díky tomu, že to dojde ke schválení právě na následek třeba ve školce, že jak už vidíme, propagace LGBT, hlavně na západě to jede, různý ty transvestiti a já nevím, prostě... To ještě jo, v pohodě. To ještě. Jo, ale prostě už tady jde o to, že oni už začínají útočit na tu identitu, jestli je... To je zásadní. Jestli je kýr, nebo co to mají, na binární. Jestli jako se cítí nevím. Jako holčička nebo kluk a prostě už to... Přesně tak, protože pak začínají mít ty poruchy, ať už chování, ať už prostě poruchy prostě ty osobnosti
A řekla bych, že prostě to dítě pak je úplně ztracený a myslím si, že je to vidět právě na těch západních kulturách, ať už se podíváme do Ameriky, hodně už je to vidět i v té Anglii, že to prostě úplně šlo do toho extrém. No protože to je cílená likvidace identity. To nabourání a spochybnění je vlastně likvidace identity. Přesně tak. A čtyřletý dítě nemá, což ale byl se, už několik spolů v Americe, dobře, ale vůbec neví, já jsem matka dvou dětí, já vím, jak přemýšleli ve čtyřech. Pocit strachu se u dítě ta rozvíjí až kolem třeba šestýho. Období 3-4 let je období ega, období vzdoru, ale absolutně tam neřešíte. Přesně tak, nalamování prostě té psychiky toho dítěte, ale samozřejmě ono, když to se podíváte, tak samozřejmě se objevují i třeba řeknu ve 30 letech, že se někdo nechal z holky na kluka prostě předělat, pak zase si uvědomil, že spíš to byly psychické potíže, protože prostě nebyl ten psychologický nebo psychiatrický prostě aparát, který by mu pomohl vlastně vůbec zjistit příčinu. To je další věc a já říkám zrovna, že nedostatkem psychologů a je nedostatek absolutní dětských, nedostupnost dětské psychologické péče. Zvyšuje prostě těch forů. A díky tomu si myslím, že právě narůstají ty poruchy u těch dětí, jak už u té identity, tak prostě celkově, že se nevyhodnotí, jestli je to porucha, anebo je to, protože já osobně si myslím, pokud jako může se stát samozřejmě. Ale když funguje rodina. Jsou zase ty prvky muže a ženy, jo, prostě, který jim nějaký ten směr prostě dávají. Ale co si jako to dítě pak jako myslí, jako že to je normál, že prostě vychovávají dvě matky. Ano, oni chtějí, aby oni to brali jako normál. No, tak to je prostě ta chyba. To je a je to hrozné, a ale... A to vlastně na tu rodinu prostě, a že řeknou, dělej to už od toho zárodku, protože oni ví, že nejlépe se manipuluje s těma malýma dětma. Dělají to i komunisti, že jo, to byli taky prostě, řeknu, na základní škola, tak to vlastně největší takový ty soudruzi, že jo, byli prostě ta mládež, teď máme Evropskou unii, teď se zase do nich je ládováno, jednou to bylo se sovětským slovem. Ale nebylo to nikdy. Rodina a děti bylo tabu. Ano. V této míře a nikdy to nenapadalo rodinu dobře, a dítě. Dobře, a oni přesně tak. A oni jo, to šlo jenom o tu ideologii. Ano, ale oni útočí vyloženě na tu rodinu, protože oni nemají rádi ty státy, oni prostě chtějí takový ten celoglobální chaos prostě. Ano, v chaosu se některým lépe pracuje. Tak to jsou sice pesimistická, ale bohužel pravdivá. To byl můj projev na sněmu, logo za chaos. Pravdivá slova na závěr, protože náš čas se bohužel naplnil, dámy. Krásně by se povídalo ještě hodiny a témat, a závažný témat je mnoho, ale my se k tím určitě vrátíme. Já vám děkuji za účast v tomto pořadu. Zuzana Majerová a Marie Pešarová, děkuji moc. Taky děkuji za pozvání, tam ráda jsem tě viděla. No a nyní se podíváme, co nám píšou v Itálii za novinky. Podíváme se samozřejmě na nejčastější otázky a to se týká samozřejmě nelegální migrace. Já jsem našla tady na stránkách www.quotidiano.net, tedy vlastně deník, ano. Tak zde se píše, co si o doznání jakéhosi pašeráka, který tvrdí, že je využil Sajet za peníze EU a nyní tedy bohužel obchod padá. Takže já vám to tady přeložila z fax. Tunisko 28. listopadu 2023. Co jsi čekal, piráta? Mladý muž se usměje a sundá si černé sluneční brýle zlověstně vypadající stylu vyjednavač. Takže takto se vyjádřil autor článku, když se setkal s nějakým překupníkem nebo převaděčem. Pokračuji v článku. Pokyne, abychom se posadili k jednomu ze stolů v anonymní kavárně na předměstí z faxu. Žádná jména, žádné fotky. Je to Tunisán, je mu zhruba 30 let a mluví docela dobře francouzsky. A je to překupník, převaděč. Nebo jak se v Tunisku říká harka.
Hárka jsou v těchto dnech ve velkém riziku, protože je národní garda doslova loví, a to jsou tedy vyhýbaví a nepolapitelní. Obyvatel pobřeží slonoviny jménem Mamadu, který se sešel pod jedním z mnoha olivovníků v El Amra spolu s přátelskými a hlučnými spolucestujícími z Mali a Nigeru, nás posílá k dalšímu migrantovi, velmi mladému, ale důvtipnému chlapci z Burkiny Faso, který funguje jakoby taková maska pro překupníky. No a po dlouhém vyjednávání se nám podaří domluvit si schůzku s Harkou v jednom z nejanonymnějších koutů na okraji Sfaxu. Mluví, jako by to byl proud vědomí, zpočátku ani nejsou potřeba otázky. Dnes, říká, požadujeme 2 až 3 tisíce dinárů, to je tedy v přepočtu 600 až 900 euro. Za místo na kovové lodi dvojnásobek, pokud je loď dřevěná s maximálně 30 lidmi a se 2 motory. Za každý pohyb je zisk 50 až 60%, tedy za jednu cestu. Nebo dvojnásob, přerušujeme ho, říká autor článku. Na to se tedy ušklíbne a zvedne ruce. Inšalách, dá-li Bůh. Taková je odpověď. Migranti, pokračuje, raději odcházejí odsud než z Libie, protože tam je pobřežní stráž, která je prakticky zajedno s překupníky. Unáší a mučí, pokud nedostanou peníze od svých rodin. Tady je na nejvýš policie trochu zmlátí, ale ne vždy, a maximálně pošlou zpátky do libyjské nebo alžírské pouště. Z tohoto důvodu a skutečnosti, že odtud trvá cesta na Lampedusu o polovinu méně, přicházeli až do Sfaxu. Přicházeli? Venkov Al-Amra je plný migrantů. Přicházeli, trvá na tom, protože dobré časy prý už skončily. Obchod byl bohužel po celý rok velmi úspěšný. Tady ve Sfaxu jsme si vydělali mnozí dost. Financovali nás i úctihodní lidé, kteří dali 100 000 dinárů na nákup lodí, ale teď už končí legrace. Prezident Sajed byl chytrý, v podstatě nás využil k tomu, aby uzavřel dohodu s Evropskou unií, aby vás vyděsil, a nyní vydal rozkaz národní gardě, aby nás zablokovala. Upřímně řečeno, bojíme se, nechci skončit ve vězení, a tak se rozcházíme s dalšími přáteli. Rozdělíme si tyto tisíce, které nám zbyly, a nashledanou. Usrkne kávu. Jaké je tuniské espresso, jako v Itálii, ptá se nás. Zkrátka a dobře pomlouvá libyjské překupníky, které mítá nazývat kolegy. Chtějí vzít zpět tok, tedy proud, říká. Nelíbí se jim, že vyděláváme peníze za jejich zády. A to jsou lidé, kteří střílejí. Už dali pokyny, aby hromada migrantů, tedy náklad, jako by to bylo zboží, přicházející z pouště zůstala v Libyi, znovu tedy u přístavu Sabrata. Horší je to pro migranty, odtamtud je přechod delší, nebezpečnější a dražší. Ale pro vás, směje se, malé změny. Vždy dorazí do Itálie ti, kteří dorazí. Takže toto byla reportáž z deníku quotidiano.net.